Tak a máme tady poslední přednášku, což tady problémový zákazník UPC Radek Zajíc teďka nám bude povídat o tom, jak by mohla vypadat nasazení IPv6 v mobilních sítích a proč to nebude dual stack. Takže Radku, prosím. Takže dobrý den a děkuji Ondrovi za představení. Já jsem Radek Zajíc, pokud mě neznáte ještě. Téma prezentace je asi jasné. Je to spíš směr, kterým se vydávají mobilní operátoři po světě, ne u nás, povíme se postupně proč. Pokud mě neznáte, já jsem člověk, který částečně stojí za IPv6 nasazením v Seznamu. Stojím za nasazením IPv6 v T-Mobile infrastruktuře na DSL-ku. A to bylo rychlý. Děkuju. A mám za sebou něco, co jsme v T-Mobile, když jsem ještě pracoval v T-Mobile, nazvali IPv6 APN Trial, což bylo rozchození IPv6 konektivity v živé síti pro mobilní zařízení. Bohužel zatím jenom tento trial. Od 1.6. už nicméně nejsem v T-Mobile, jsem členem společnosti Showmax, takže doufám, že v roce 2016-18 uvidíme IPv6 v Showmaxu. Máme na to dobře našlápnuto. Co je Showmax? Showmax asi neznáte. Showmax je neúplně malá firma. Dneska zhruba 200 zaměstnanců, z toho zhruba 50 v Čechách. V Čechách je kompletní engineering a kompletní provoz. Showmax provozuje služby video on demand. To znamená, pokud znáte Netflix, Netflix jako globální službu poskytuje video on demand, pustíte si cokoliv budete chtít, kdykoliv, kdekoliv budete chtít, na jakýmkoliv zařízení. Showmax poskytuje službu v podstatě podobnou, s tím, že se zaměřuje ale na lokální trhy. To znamená, je aktivní v tuhle chvíli na dvou kontinentech, ve čtyřech zemích. Máme CDNky vlastní, v každé zemi odbavujeme zhruba 20 gigabitů provozu a máme zhruba 50 zaměstnanců. Tady v Čechách, co se týká vývoje a provozu, to už jsem zmiňoval. Aktivně hledáme lidi, kteří nám pomůžou s rozvojem této služby, takže pokud se cítíte být dostatečným geekem na vývoj nebo provoz služeb video on demand, na provoz služeb, které budou mít široký zásah aktuálně v Polsku a v jižní Africe a brzy možná i někde jinde, tady poblíž, v jiných okolních zemích nebo i možná u nás, uvidíme, jestli se někde něco takového podaří. Tak se k nám můžete připojit, najdete nás potom s kolegou po přednášce venku, budeme mít sebou roll-up podobný těmto, akorát budeme mít na sobě Showmax Engineering, takže to nás asi najdete docela snadno. Já děkuju Showmaxu, že mě čtvrtý pracovní den, ještě ve zkušební lhůtě, poslal, že mi dovolil jít sem na tuto akci. Tak jo, první otázka je, co vlastně chceme v té mobilní síti realizovat. My vlastně chceme zákazníkům předsedat přístup k IPv6 internetu, ale protože IPv6 internet jako takový neposkytuje všechny služby jako IPv4 internet dneska, tak jim chceme ten přístup umožnit beze ztráty přístupu k IPv4 internetu nebo beze ztráty významné části přístupu k IPv4 internetu. Kdo by mohl mít zájem něco takové vlastně chtít? No, kdo z vás poznává tuhle budovu? Doufám, že to bude aspoň jeden. Tamhle se hlásí kolega. Můžete vykřiknout, když to bude správně, tak já řeknu, že je to správně. Strachová akademie. Správně, je to Strachová akademie, byl to sice jiný kolega. Věc se má tak, že u nás existují dvě usnesení vlády. Jedno je z roku 2009 a druhé z roku 2013, které si vysloveně žádá podporu IPv6 u služeb a projektů dodávaných pro státní správu na úrovni ministerstev a pro projekty, které jsou financované prostřednictvím evropských fondů a dotací. Pro organizace na úrovni krajů a obcí je to spíš doporučení, není to závazné, nicméně pokud budete poskytovat službu těmto institucím, tak za vámi určitě přijdou s požadavkem na IPv6. Konektivitu nebo IPv6, poskytování obsahu přes IPv6 a podobně. Pokud nebudete mít IPv6 konektivitu nebo nebudete schopni poskytovat IPv6 obsah po IPv6, tak se vám klidně může stát, že na rozdíl od konkurence, která tu službu po IPv6 nabídne, vás
z tendru vyřadí, což určitě nechcete. Pokud jste velkým zákazníkem, který má fakt hodně SIM karet, jste další kandidát na to, kdo nebo proč by mohl chtít IPv6 z mobilní síti. Představte si, že chcete začít rozvíjet dneska moderní Internet of Things nebo M2M komunikaci a nechcete využívat pro adresaci těch zařízení, těch krabiček, třeba v nápojových automatech nebo ve vozech a podobně, nebo při sledování, při monitorování nějakých ovzduší a podobně. Nechcete adresovat ty krabičky pomocí IPv4, ale pomocí IPv6. Zase půjdete za dneska v podstatě velkou trojkou u nás, za autu, za T-Mobilem, za Vodafonem a budete se ptát, jste nám schopni nabídnout IPv6 konektivitu? Pokud řeknete ne, tak zase jste vlastně ve tváří v tvář tomu požadavku, který nedokážete splnit a jste tváří v tvář potenciální ztrátě klienta. A už se to stává, stalo se to nejednou a bavíme se tady o velkém počtu SIM karet, opravdu velkých zákaznících. No a pak nakonec, kdo by mohl chtít IPv6 konektivitu v té mobilní síti, jsou samozřejmě rezidentní zákazníci, kteří se chtějí například dostat z mobilu k sobě domů a nemají veřejnou IPv4 adresu, což je současná situace u O2, kde standardně nedostáváte veřejnou IP adresu, IPv4 adresu. A již brzy se s tímhle stavem potkáte i u UPC, kde bude masivně nasazen DS-Lite. Na Slovensku je to dokonce až tak extrémní, že tam migrují stávající zákazníky. Doufám teda, že u nás ten přístup nebude, zatím se ve faktuře varování. Ne, skutečně migrují, UPCčko migruje stávající zákazníky na DS-Lite. To je ale asi jiná země. Vracíme se k tomu, jak to je na Slovensku s IPv6 a jak to bude na Slovensku se stavem IPv6 v následujících měsících a letech. A teď přichází otázka, proč. Proč vlastně chcete v té mobilní síti tu IPv6 mít? No tak samozřejmě splnění podmínek tendrů, aby vás nevyřadili z tendrů za zakázky za desítky milionů, to je jedna věc. Pokud chcete zamezit odchodu zákazníků tam, kde tu službu poskytují, to je další věc. Samozřejmě ta důležitá věc je zpřístupnění světa IPv6 pro ty zákazníky. Dneska ještě není moc služeb, které by nebyly dostupné pomocí IPv4, nicméně to se mění jednak s tím, jak přicházejí technologie jako DS-Lite mezi nás. Pokud například jste klientem některé z hostingových společností, která za provoz virtuálního privátního serveru s IPv4 adresou chce peníze navíc, zatímco s IPv6 adresou máte ten provoz levnější, tak určitě se chcete připojit na vlastní virtuální privátní server pomocí IPv6. Zase pokud tu možnost nemáte, co se dá dělat, půjdete jinam, pokud půjde kam, pokud nebude kam, budete tunelovat, pokud půjde ještě tunelovat. No ale to hlavní, co vás určitě zajímá jako operátora, je viděna úspor. Operátoři vidí rádi úspory, tam se šetří, protože telekomunikační biznis je dneska hlavně o datech, méně o hlasu, méně o SMS-kách, na kterých se dalo vydělat hodně peněz. A ty úspory jsou samozřejmě důležité. Proč úspory? Ten stav bez IPv6 vlastně dneska je takový, že v mobilních sítích roste počet zákazníků, roste datový provoz, přichází služby substituce fixního připojení mobilním, to jsou takové ty internety bez drátu, internety na chatu. A ten provoz, který vygeneruje zákazník na takovém připojení, tím, že si tam připojí třeba celou rodinu, 4 počítače, 2 tablety na chatě, tak je schopen vygenerovat mnohem víc spojení a tím vytížit carrier grade NAT, to znamená překladový box u operátora, a ten, protože je to velká krabice pro operátora, je potřeba ho nějak naškálovat, je potřeba ho zakoupit dostatečné licence, dostatečný hardware, stojí to spoustu peněz. A ten zároveň si to žádá víc veřejných IPv4 adres, protože typicky ta alokace veřejné IPv4 adresy nebo určité sady portů, IPv4 portů na konkrétního zákazníka probíhá na základě toho, kolik spojení ten zákazník naváže. Takže potřebujete větší a dražší carrier grade NAT routery a hrozí tu exponenciální růst nákladů nebo složitosti sítě, jak to zapojit, jak rozdistribuovat ten provoz, když dosáhnete nějaké hranice, kdy už vám třeba žádný dodavatel není schopen nabídnout odpovídající zařízení za rozumné peníze. Co s tím?
S IPv6 ovšem přicházejí úspory, což je něco, co operátoři rádi vidí, ale asi jim to ještě nikdo neřekl. V tom samém stavu, když zákazníkům nabídnete zároveň IPv6 na těch krabičkách, které připojují k internetu, na těch mobilech, tak potřebujete vlastně stejně nebo méně veřejných IPv4 adres, protože ten provoz, který zákazník vygeneruje, se přelije do IPv6 sítě. Tím se zároveň sníží zátěž těch carrier gate nad routerů a v dlouhodobém horizontu dokonce tady je šance na pokles nákladů na tyhle obezličky pro provoz IPv4. A dovolím si malý exkurs, jak vypadá podpora IPv6 mobilních sítí. Doufám, že je to vidět. Jsou tam roky, kdy a jak to zhruba s IPv6 vypadalo z pohledu standardu a podobně. V roce 2000, kdy vznikla takzvaná 3GPP release 99, nebo byla standardizována, existovalo už v tom standardu, existovala podpora IPv4, existovala podpora IPv6, ovšem pouze samostatně. Už tehdy se počítalo s tím, že IPv6 přijde, nicméně nikdo nepočítal s tím, že by zákazník chtěl navazovat připojení tak, aby byl schopen přistupovat k oběma internetům zároveň, IPv4 a IPv6. Takže i když později se ukázalo, že dual stack je možný, tak to bylo pouze za cenu dvou souběžně navázaných spojení, a protože v určité době se za každé navázané spojení platily licenční poplatky dodavatelům operátorských krabic hardwareu, tak to nikdo neviděl rád. V roce 2008 bylo standardizováno LTE, a do standardu se konečně dostává dual stack jako jedna trubka navázená mezi telefonem a jádrem sítě operátora, a v té jedné trubce je možnost provozovat ty protokoly oba dva zároveň. No nicméně podpora u zařízení je doteď i po těch téměř 10 letech špatná. Podpora u operátorů je špatná, podpora často při roamingu je problémová, protože se může stát, že vám ve 3G sítích nebo ve 2G sítích ten operátor nedovolí navázat jedno spojení dual stackové, ale navazujete dvě, což je potom složitější na troubleshooting. Už se to potom dohledává, když chcete dělat nějakou práci nad těmi daty. Tak vlastně ten dual stack v tomhle režimu téměř nikdo nepreferuje. Takže se už před lety začali operátoři upínat k variantě DNS 6.4, NAT 6.4 a IPv6 only na tom mobilním zařízení. S tím, že tahle cesta by měla zpřístupnit většinu IPv4 světa tomu zákazníkovi, i když na telefonu nebo na tabletu bude mít konektivitu nastavenou jako IPv6 only. Bohužel to nebylo úplně ono. Ukázalo se, že některé aplikace, některé používané aplikace, mají s tímhle režimem problém. V roce 2013 se tak mezi internetový standard RFC, 68, kolik to je, 6, je to asi jedno, dostává 464 XLAT, což je kombinace DNS 6.4, NAT 6.4 a bezestavového překladu. Ten bezestavový překlad, zatímco DNS 6.4 a NAT 6.4 probíhá na straně operátora, tak bezestavový překlad v tomhletom případě ještě probíhá na straně toho telefonu. A ukazuje se, že na rozdíl od dual stacku, který mají na světě nasazený v masivním měřítku asi dva nebo tři operátoři, Deutsche Telekom v Německu, AT&T určitě ve Spojených státech a možná, teď si nejsem úplně jistý, Comcast, Verizon ve státech, tak IPv6 only spolu s 464 XLATem je cesta, kudy operátoři chtějí jít. Takže to vypadá, že tohle je ta cesta, kterou na těch zařízeních uvidíme. Mobilní svět má jednu podstatnou nevýhodu. Máte spoustu zařízení s různými verzemi firmwareu a dostat do nich podporu jakékoliv nové technologie trvá. A dostat do nich podporu technologie nové a ještě správně je občas nadlidský oříšek, nadlidský úkol. Jenom krátce mám tady Nokia 6650 Včko. A ta je z dob ještě předtím, než bylo možno nabízet dual stack jako jedno spojení. Takže když jsem šel do toho menu a chtěl jsem udělat screenshot, jak tam je výběr typu protokolu, kterým se chci připojit,
tak to tam vůbec není, je tam akorát přepínač, který mi takhle přepne tu obrazovku na IPv4 nebo IPv6. To vás tak tam úplně chybí. Nicméně i z téhle Nokia funguje IPv6 konektivita, takže jsem schopen jít na nějakou stránku, která mi zobrazí moji IPv6 adresu a mám ještě screenshot, na kterém je to též pro IPv4, což jde skrz ten carrier grade NAT. Tahle Nokia ještě podporu 464X letu nemá, takže některé aplikace, oni na ní už asi moc nepoběží, ale kdyby na ní běžely, tak by na ní nefungovaly. Takže ještě jednou, co vlastně chceme udělat? Chceme lidem nabídnout přístup k IPv6 internetu bez ztráty přístupu k IPv4 internetu. No, já jsem si tady udělal screenshot tří případů. První případ je ten dobrý, to je, když ten zákazník se snaží přistoupit ke službě, která už IPv6 má. Druhý případ je o trošku horší, to je, když se zákazník snaží přistoupit ke službě, která IPv6 nemá, nicméně díky NAT 6.4 a DNS 6.4 jsme schopni tomu zařízení nasimulovat situaci, že ta šestková konektivita k tomu cílovému stroji existuje. No a pak je poslední příklad, a to je ukázka zvěrstva, kdy někdo z nějakého důvodu do URL adresy natvrdo napsal IPv4 adresu. Tohle se vám samozřejmě... Prosím? Tohle to není i vysílání, tohle to jsem včera vygrepoval z TCP dumpu. Nevím, co to je za službu, neskoumal jsem to dál. Ale je jich hodně, kde i vysílání asi na tom podobně. A to znamená, v tuhle chvíli vlastně tahle služba by z toho mobilního zařízení dostupná nebyla. A asi ani to i vysílání. Jak funguje ten 464X LAN? To vlastně strašně jednoduchý a přitom kouzelný, jak to funguje. Na tom mobilním zařízení je spojení do jádra sítě pouze po IPv6. Mobilní síť jako taková se o to nestará, tam v podstatě ta je jenom tunel pro ty pakety. A na straně toho operátora je krabice, paketová gateway, která vybaluje ten provoz IPv6 z tohohle tunelu. Když zjistí, že ten provoz je směrován na IPv6 adresy toho NATu 6.4, tak je tam pošle a NAT 6.4 ví, co s ním má udělat. Jak má přeložit IPv6 provoz do IPv4 provozu. Je to v podstatě, není to tunelování, je to opravdu meziprotokolový překlad. A potom pošle ty data dál už do IPv4 internetu. Je to vidět. A to je ta červená čára. Červená čára je IPv4 svět, IPv4 pakety, zelená čára jsou IPv6 pakety. A na tom obrázku je vidět, že to funguje dobře pro Seznam.cz, kde ta konektivita je nativní. Funguje to dobře pro webový prohlížeč, když přistoupím na Živě.cz, kde konektivitu IPv6 tady nemají, ale NAT 6.4 a DNS 6.4 to úspěšně nasimuluje. No a pak jsou aplikace, které jsou, já jim říkám, IPv6 neschopné. To logo tam není tam není náhodou. Skype je aplikace, která je IPv6 neschopná už hodně dlouho a je tak neschopná, že Microsoft, aby dokázal zařídit její fungování na IPv6 ovných sítích, do ní zabudoval technologii nad 426, ten bezestavový překlad, a tím se snaží obejít nefunkčnost Skypeu na takových sítích. Takže co se stane ve chvíli, kdy aplikace, která je IPv6 neschopná, se pokouší přistoupit k IPv4 obsahu? Na tom zařízení se přirozeně pokusí připojit na IPv4 socket. A kdyby ten telefon nebo tablet neměl podporu toho překladu, anebo v případě iOSích zařízení od Apple neměl podporu vnitřního přepisování takových požadavků, takových jakoby pokusů o připojení na socket do IPv6 světa s využitím DNS 6.4 a 6.4, no tak ta aplikace se nepřipojí a spojení se vlastně nesestaví, aplikace zahlásí chybu a uživatel má smůlu. Uživatel nerad vidí, že má smůlu, tak půjde za operátorem a bude chtít, aby to operátor opravil. Nepůjde za autorem aplikace, nemá jak kontaktovat většinu. A nemá jak mu popsat, kde je ten problém. A díky 464X LATu je na straně toho mobilního zařízení speciální software, který simuluje IPv4 konektivitu. To znamená,
když Skype se pokusí připojit na IPv4 obsah, tak tenhle ten software to pozná. On je vlastně v roli routeru nebo český směrovače. Ty pakety vezme, přeloží je do IPv6 protokolu a pošle je směrem nad 6.4. Nad 6.4 je zase přeloží zpátky do světa IPv4, pošle je do internetu a zpátky ta cesta funguje v podstatě podobně. A tím se i tyhle ty aplikace, které jsou IPv6 neschopné, dostanou vlastně do stavu, že nějakým způsobem fungují. Pak jsou tam asi okrajové případy typu specifických VPN, které nebudou fungovat ani v tomhle setupu, ale těch je asi bych řekl minimum. Jak je na tom Forsix Hot XLAT z pohledu podpory zařízení? V podstatě Android 4.4, iOS 9, Windows Phone 10 a jako bonus Windows 10 na notebookcích, pokud máte připojení mobilním modemem, podporují Forsix Hot XLAT, macOS 10.12 určitě, 10.13 mají v sobě zabudovanou technologii pro některé aplikace, které využívají ne Berkeley stack, ale Apple stack, takže ten překlad provádí taky, to znamená i na straně macOSu tam nějaká podpora je. Na straně operátora se dost často stává k tomu, že už dneska nějaký carrier client nad máte pro IPv4 svět. Není úplně výjimkou, že tenhle ten carrier client nad umí zároveň fungovat i v režimu nad 6.4 a není úplně výjimkou, že dokáže dokonce sdílet veřejné IPv4 adresy pro překlad ze 4 do 4 a z 6 do 4. Což samozřejmě pro toho operátora pak jsou nějaké úspory, protože nemusí pořizovat další IPv4 adresy nebo se snažit nějakým způsobem někde získat. No a to je všechno. Takhle funguje Forsix Hot XLAT. Myslím, že pan Setrapa tady měl dneska obrázek, jak vypadal deployment TeamBuddy USA v roce 2014. Tohle to je dnešní obrázek a je vidět, že se s touhle technologií TeamBuddy USA dostalo nad 80%. Mají to nasazeno opravdu ve velkém. Dneska už dokonce, tuším, i pro Apple zařízení iOS 10.3 má TeamBuddy USA nasazený Forsix Hot XLAT. A ku podivu, to funguje, zákazníci jsou s tím docela spokojení. Jak to funguje na tom telefonu? Já jsem si tady dělal pár screenshotů, tohle je Xperia Z, telefon 4 roky starý, Android 5.1 tuším tam je. A ve chvíli, kdy zvolím v nastavení mobilní sítě, že chci mít pouze IPv6, tak a to nevím, jestli je vidět, je to tam vidět, adresa IP, ta první je IPv6ková a ta druhá 192.0.0.4 patří tomu překladu uvnitř toho telefonu. To znamená, v tom telefonu se to skutečně tváří tak, že ten telefon má jakoby nasimulovanou IPv4 konektivitu. Takže se to dá použít potom třeba pro mobilní hotspot, kdy ten provoz se vlastně překládá několikrát ještě navíc v tom telefonu ze 4 do 4. No a když potom spustím test IPv6, tak mi vyjde krásných 10 z 10, takže to vypadá, že mám dual stack bez problémů. Takže jak to bude vypadat, až někdy operátoři nasadí u nás IPv6? Pravděpodobně to nebude dual stack, protože ty problémy s ním jsou na straně systému pro billing, to znamená pro zaúčtování toho datového provozu, na straně toho roamingu a na straně podpory, kdy vlastně musíte dělat troubleshooting dvou různých protokolů a zjišťovat, který z nich tomu zákazníkovi aktuálně nefunguje. Na straně těch zařízení, kdy se stává, že prostě ten dual stack nefunguje korektně a dalších důvodů. Pravděpodobně ten finální koktejl bude takový, že starší zařízení, ta, která už dneska mají nějakou konektivitu, nějaké nastavení, zůstanou v režimu IPv4, bez šestky. Ta zařízení, která přijdou nově, nebo ta, která můžeme nakonfigurovat vzdáleně, budou pravděpodobně mít k dispozici na straně toho telefonu nastavení IPv6 only, spolu s tím Forsix Hot XLAT, takže ty aplikace budou fungovat víceméně. U mobilních hotspotů záleží na konkrétním telefonu, platformě a preferencích operátora. V podstatě jedna z těchto dvou možností tam může nastat taky. Buď to bude IPv4, anebo to bude IPv6 plus Forsix Hot XLAT. A potom je tam taková specifická oblast, to jsou korporátní APNka.
To jsou ti velcí zákazníci s tím štosem SIM karet, kteří chtějí mít vlastní datový provoz ukončený na své straně v nějakém vlastním routeru a ten M2M krabičky si spravovat a adresovat vlastními IP dosahy. A dneska běží v režimu IPv4 a do budoucna pravděpodobně budou využívat režim IPv6 a v tomhle případě vlastně nebudou využívat ten operátorský NAT 6.4 ani operátorský DNS 6.4 a budou využívat vlastní technologie. Takže pokud nějaké takové APNko provozujete nebo budete provozovat, tak se pravděpodobně setkáte s tím, že pokud budete chtít z takových krabiček přistupovat do IPv4 světa, třeba i do vnitřní sítě pro management nebo pro reporting třeba dat, která sbíráte, tak budete nejspíš muset provozovat vlastní NAT 6.4 a možná i vlastní DNS 6.4. No, ano. Teď zkus tu otázku přeformulovat. Petr Krčmář, RUD.cz. Jaký je rozdíl tedy mezi těmi běžnými zákazníky a tím korporátem? Proč nemůže ten korporát používat stejné řešení? Ten korporát bude používat stejné řešení pro přístup zákazníků nebo svých uživatelů do internetu. Ale ty vlastní APNka, to je vlastně specifický svět. To je vlastní síť, nadresovaná z vlastních rozsahů a neodchází ven tím operátorským routerem, odchází ven vlastně s té mobilní sítě, se to někdo předává k tomu korporátnímu zákazníkovi a odchází to dál do sítě toho korporátního zákazníka. Čili ten operátor jakoby mu nabízí jenom službu na L2 a to ostatní si řeší ten... Spíš na L3, ale ano. Jo, to ale tak, no. Prostě to IP konektivitu si řeší ten velký zákazník sám. Tak. Ano, je to tak. No a ta finální otázka je, kdy se něčeho takového můžeme dočkat asi u nás. A nebo aktuální stav, tahle stránka byla umyslně ponechána prázdná, protože podle mých informací je to hodně špatný. A pro zajímavost Vodafone má pro své zaměstnance korporátní APNko, kde IPv6 provozuje. Bez NAT 6.4, jenom skutečně jako čistou IPv6 konektivitu. A provozuje v kombinaci s tím dual stackem. Ale ani moc jeho zaměstnanci to nevyužívají. U T-Mobile máme za sebou ten triál, kdy jsme si vyzkoušeli, co všechno je potřeba udělat, co všechno je potřeba ještě dotáhnout, aby to mohli využívat koncoví zákazníci. Nicméně ten projekt nedostal úplně prioritu managementu. Možná je to o tom, jak provádět osvětu managementu, aby dokázali téhle tak trošku technologické, ale vlastně z pohledu uživatele důležité technologii nebo důležitému projektu dát šanci. Ty náklady na to jsou docela nízké. Z pohledu velkého operátora se jedná o částky, které jsou promile z jeho ročního zisku, možná míň. A u O2 vím, že snad se snaží nějakým způsobem nabízet IPv6 konektivitu korporátním zákazníkům v rámci dodávek státní správy a podobně. Nicméně vy jako rezidenti, já jako rezident, já jako klient UPC, a klient Vodafonu, klient T-Mobile, klient O2, mám smůlu prostě tady v tomhle případě. Pro mě jako UPC mám smůlu, že mám specifické požadavky, tak i tady prostou IPv6 konektivitu asi nemám šanci získat v nejbližší době. Pokud mě někdo překvapí, s operátorů budu jenom rád, ale zatím to vypadá opravdu špatně. No a to je v podstatě všechno. To bylo zajímavé. A smutné nakonec. Já jsem čekal, že skončíme něčím optimistickým. Má někdo nějaký dotaz? Než ten přepneme dotazy slajda. Nevidím, přepínám. Je tady dotazů spousta. Já jsem tam vrátil zpátky dotazy, které jsme neodpověděli v průběhu dne. Protože, tak nejdřív, Radek Zajíc, potlesk, prosím. Děkuju.